Toto je 9letý Hennington z vesnice Kangave v Ugandě. Když jsme ho potkali, trpěl již několik dní horečkou. Jeho rodina ale neměla dostatek peněz na to, aby mu pomohla. Naštěstí nás vyhledal při jednom z našich lékařských výjezdů. Zde jsme zjistili, že Hennington trpí malárií. Dostal od nás adekvátní léčbu a jeho stav se postupně zlepšil. I když jde o snadno léčitelné onemocnění, celosvětově na něj umírá každou minutu jeden člověk. Jen po dobu tohoto videa přišli kvůli malárii o život dva lidé. Pro většinu lidí v Ugandě jsou lékařská péče i léky téměř nedostupné. A právě proto je tady Emoter. Jazdíme do odlehlých oblastí, kde zdarma ošetrujeme a poskytujeme léky. Okrem Henningtona jsme takto ošetrili už viac než 3000 ľudí. Stále ide však len o malý zlomok tých, ktorým môžeme pomôcť. Naším cílem je nejen poskytnout kvalitní zdravotní péči, ale také šířit povědomí o prevenci a vzdělávat budoucí generaci k tomu, aby si za pár let mohla pomoci sama. A díky úzké spolupráci s místními se nám to daří. Podpoř Emoter a pomoz nám tak splnit náš další cíl, ošetřit v příštím roce 20 000 lidí. Podívej se na náš web a zjisti, jak se i ty můžeš zapojit.